Vítám vás u dalšího počítače. Tentokrát se podíváme na konfiguraci pro úpravu fotek. Jedná se o sestavu pro takový poloprofesionální Photoshop. Takže základem tam je profesionální grafická karta Quadro. Je to základní model K420. Ten tam není kvůli velkému výkonu, ale je tam především kvůli tomu, že zákazník má profesionální monitor, který dokáže zobrazovat 10-bitové barvy a k tomu jsou potřeba profesionální grafické karty. Takže z toho důvodu tady máme to Quadro. O výkon výpočetní se stará především tenhle ten procesor. To je nejnovější procesor Skylake. Je to i7 a přetaktovaná bude na 4,5 GHz přibližně. Možná největší zajímavostí na této sestavě je NVMe SSD. Je to 256 GB verze Samsung 950 Pro a ta má rychlosti čtení přibližně 2,2 GB za sekundu, neboli je 4x až 5x rychlejší proti standardním SATA SSDčkům a rychlosti zápisu má okolo 900 MB za sekundu, takže tam je přibližně 2x rychlejší proti nejlepším SATA SSDčkům. Na data máme 2TB pevný disk, potom je tam Wi-Fi karta, která je dost pokročilá, ta podporuje Wi-Fi verze AC, takže je velmi rychlá a potom taky má na sobě Bluetooth modul ve verzi 4.0. Je tam 16 GB operační paměti, Skylake, ten už podporuje DDR4 paměti, takže my samozřejmě tyhle ty nejnovější DDR4 paměti osadíme. Základní deska ta umožňuje osadit až 64 GB paměti, pokud by byly osazený 16 GB moduly. My tam máme 2 8 GB, takže prostým rozšířením na 4x8 je možný dosáhnout 32 GB a to je pro naprostou většinu užití úplně bohatě dostatečný. Už i těch 16 GB pro tyhle ty účely Photoshopu bude stačit. Dále tady máme čtečku karet, jedná se o USB 3.0 čtečku karet, takže rychlá, potom nějaký software, Office a Windowsy, běžná optická mechanika a 500W zdroj, který má ještě velkou rezervu i pro případný rozšíření. Tak se pustím do stavby. Skříň jsem si vybalil z krabice, sundal jsem jí obě dvě bočnice a teď začneme osazovat součásti, které přijdou dovnitř. Začnu zdrojem, potom tam bude teda ta optická mechanika, potom tam bude čtečka karet, potom tam bude pevný disk, ten tam tady dolů. A to SSDčko, to je tentokrát zvláštní, nebude to přijde přímo na základní desku, to nebudeme montovat teď, ale až za chvilku. Začneme tím zdrojem. A teďko, abychom se dostali s tou optickou mechanikou a čtečkou karet ven, musíme tyhle ty dvě části vyloupnout. Takže já sundám čelo skříně, to je potřeba takhle vycvaknout. A odpovídající pozice vymáčku. A teďko ještě preventivně vyndám tyhle ty kovové zásledky. A optickou mechaniku dám nahoru. A čtečku karet hned pod ní. Teďko pevný disk přišroubu šroubkama s velkým závitem. Čtečku karet a optickou mechaniku šroubkama s malým závitem. Pěkně z obou stran. Tím máme všechny interní součásti hotové. Teď se můžeme pustit do osazování základní desky. Takže na základní desku bude procesor, paměti a tentokrát i navíc NVMe SSD. Tohle to je krabička Skylakeového procesoru. Vzhledem k tomu, že to je procesor umožňující přetaktování, což jsou nejvyšší modely od Intelu, tak Intel se od této generace rozhodnul, že už tam nebude dodávat boxový chladič, neboli takový ten nejjednodušší, nejlevnější chladič, což je taky dobře, protože všichni lidi, kteří takovýhle pokročilý procesor používají, by měli používat kvalitnější. Neboli v tomhle tom balení skutečně jenom procesor. Podíváme se zase jako vždycky, kde je šipička. Stejně tak i procesor má na sobě zlatou šipičku. Můžete se podívat, on to sice asi nebude vidět, ale tloušťka, neboli to, co teď vidíte zleva doprava, tak to je výrazně tenčí, než to bývalo u předchozí generace, u Haswellu. Takže
teď jsou ty procesory náchylnější na přítlak. Takže ten chladič, ten potom nemůžeme zapojovat úplně na krev. Nemůžeme ho utahovat úplně na krev. Dále je u mainstreamové platformy novinka použití DDR4 pamětí. S DDR4 paměťma jste se mohli už setkat v mnoha našich videích, protože high-endová platforma Socket 2011-3 ten DDR4 paměti už používá přes rok. Ale Skylake, to je první mainstreamová platforma, kde se objevují. A hvězda tohoto počítače je ta prťavá součástka. Jedná se o M2 SSDčko. M2 je tenhle ten tvar, to je tenhle ten konektor. Jedná se o SSDčko, který komunikuje přes PCI Express linky. A navíc se jedná o SSDčko, který komunikuje přes NVMe protokol. Tyhle ty tři součásti, neboli M2 rozhraní, PCI Express linky a NVMe protokol, zajišťují maximální rychlosti tohoto SSDčka. Takže přestože je mnohem menší než běžný SATA SSDčko, tak je mnohonásobně rychlejší. Osazuje se tím způsobem, že tenhle ten konektor se zasune do tohohle konektoru, nebo je takhle. A potom tady je takový šroubek, takže ten se nejdřív povolí a potom se pomocí něj to SSDčko zajistí. Takže nejdřív šroubek povolíme. SSDčko tam umístíme. A teďko tam to SSDčko zajistíme. Aby tyhle ty SSDčka fungovaly na maximální rychlost, je potřeba, aby do toho konektoru vedly 4 linky PCI Express 3.0. To právě umožňuje chipset Z170, který na rozdíl od předchozí generace má všechny linky ve verzi PCI Express 3.0. Neboli i ty jednorychlostní konektory na základní desce i všechny ostatní už jsou teď PCI Express 3.0. V předchozí generaci to bylo tak, že PCI Express 3.0 linky vedly jenom z procesoru, většinou do toho slotu ke grafické kartě, a ostatní linky byly PCI Express 2.0 ze starších chipsetů. Neboli u nových chipsetů tam už všechno jde na maximální rychlost. Potom je taky nutný zajistit podporu bootování z NVMe SSDček, a to už základní desky s chipsetem Z170 umožňují taky. Neboli tato platforma je na to úplně připravená. Než osadíme základní desku, osadíme záslepku zadních konektorů. Audio konektory jsou standardně dole. Teď osadíme distanční sloupky na místa, kam jsme se podívali, že tam má základní deska montážní otvory. Tahle ta konkrétní základní deska má montážní otvory nahoře 2, uprostřed 3, dole zase 2. Ještě než základní desku osadíme, zapojíme napájecí 8 pin, respektive v tomhle případě 4+4 pin procesoru, protože kdybychom nejdřív základní desku osadili, opravdu špatně bychom se k tomu konektoru dostávali. Osadíme. A teď základní desku přišroubujeme. V této konkrétní skříni se jedná o šroubky s velkým závitem. Teď došlo k malé chybičce, nebyla zapnutá kamera, takže já vám řeknu, co jsem udělal. Zapojil jsem ze zdroje hlavní napájecí konektor do základní desky, ten je tady. Potom jsem kabely svázal tady nahoře. A ten hlavní kabel k základní desce jsem vyvázal. Přivázal jsem ho sem a sem. Dále jsem napájecí SATA konektor, SATA kabel, zapojil jednak do pevného disku a jednak do optické mechaniky.
A je to vidíte. To M2 SSDčko, to nevyžaduje žádný přídavný napájení, to je napájený přímo z konektoru. Teďko je ještě potřeba zajistit napájení toho zadního ventilátoru. Tak ten jeho kabel, ten vede takhle dopředu, ten jsem taky vyvázal. Máme ho tu. A jeden volný konektor je tady nad hlavním napájecím konektorem základní desky, takže tam ho zapojím. Přebytečný kablík svážu. A v tomhle konkrétním počítači už žádný další napájecí kabely nebudou využitý. Neboli jednak další SATA konektory, potom tyhle ty Molexy starší, i ty přídavné konektory pro grafické karty a ostatní PCI Express zařízení, ty můžeme svázat, protože už je nebudeme využívat. Zatím jenom takhle najemno. Teďko vyřešíme zapojení čelního panelu. Ty kabely bych rozdělil, řekněme, na tři skupiny. Jedno jsou tyhle ty jednotlivý kabely, ty jsou popsaný, například power LED, neboli to je dioda, která svítí na čele počítače, když je zaplej počítač. Další kabel je audio kabel. Tímhle s tím žlutým kabelem ho zapojíme do základní desky a potom tady máme USB 2. Všechny tyhle ty konektory jsou na spodní části základní desky, takže se tam provlíknu. A jen s amfrňou z audio konektoru ten přivážu, ať neplandá. Zapojím i tu USB 2, to je tady. Potom ještě nesmíme zapomenout na USB 3. Tady jsou dva USB 3.0 konektory. Jsou to dvojitý konektory, neboli každý cichan z těch konektorů umožňuje dvě zapojené různý zařízení. A tam zapojíme tenhle kabel, který na jedné straně má právě ten interní USB 3.0 konektor. Na druhé straně má jednotlivý USB 3.0 konektory a ty vedou, ty zapojíme tady do té čtečky karet. Vyvážeme později. Jako poslední věc zapojíme tyhle ty konektory a výrobce základní desky dodává takovejhle multikonektor, který umožňuje právě zapojení těch jednotlivých konektorů a potom tadle ten celek se zapojí do základní desky. Tenhle ten multikonektor, ten má i popsaný, kam se to zapojuje. Takže podle toho, co je tam napsaný, tam všechno zapojíme. Když takhle na těch konektorech není například popsaný plus a minus, tak diody, ty to potřebují mít správně orientovaný, tak bílej kabel, to je minus, barevný kabel, to je plus. Takže když tady máme například harddisk LED, tady si najdeme harddisk LED, je tady plus a minus, takže minus je bílej. Pojíme. U spínačů, neboli power switch a reset switch, v tomhle konkrétním případě, tato skříň nemá reset switch, tak ten nebudeme zapojovat, tak tam na polaritě nezáleží. Tenhle ten celek teď můžeme jednoduše zapojit tady do spodní části, kde se ten konektor nachází. Teď všechny kabely vytáhnu, aby tam nepřebejvaly. Přivážu. Ještě můžu tohle svázat do takovýhle úplně obyčejný smyčky. Tyhle ty zbylý kabely, koukám, že jsem je spojil moc vysoko, kdyby přes ně nešlo zavřít bočnici. Takže sice je spojím, ale nepovedu je tak nahoru, právě aby byly spojený v oblasti takhle níž, kde je víc místa. V tuhle chvíli už můžu zavřít pravou bočnici, aby se tyhle ty kabely už dál nehejbaly. Zapojíme SATA konektory datový jednak do optické mechaniky, jednak do pevného disku.
ten kratší konektor rovnou zapojím. A ten další konektor, ten tady zase trošku se spirálu, aby pěkně držel a aby zbytečně nepřekážel. Tím máme všechno zapojené a teď zbývají už jenom ty přídavné karty. První z nich je grafická karta, ta patří do horního PCI Express 16 rychlostního slotu, neboli ten světlejší pod chladičem, a záslepku, která odpovídá tomu konektoru, vyloupneme, grafickou kartu osadím. Je potřeba tuhle tu zadní páčku nejdřív odklopit a přišroubujeme ji. Tato grafická karta má DVI, Dual-Link DVI konektor a DisplayPort konektor. Pomocí Dual-Link DVI je schopná pouštět do monitoru 8-bitové barvy, pomocí DisplayPortu je schopná pouštět 10-bitové barvy. Neboli pro profesionální použití je nutný DisplayPort. A pokud by náhodou někdo nepotřeboval DisplayPort, ale naopak by potřeboval dva DVI konektory, tak k tomu dodáváme i adaptér z DisplayPortu na Dual-Link DVI. A posledním, co zapojíme, je tato Wi-Fi karta s Bluetoothem. Ta má jednorychlostní PCI Express konektor, takže využijeme třeba tenhle ten. Musíme vyloupnout zase správnou záslepku. A tato karta, ta má ještě trošičku zvláštnost, že ta se připojuje ještě navíc USB 2. Takže dodaný kabel z jedné strany připojíme do karty, z druhé strany ho zapojíme na základní desku. A teď kartu osadíme do toho jednorychlostního PCI Express slotu. Zase přišroubujeme. Tím máme počítač hotový. A teď se vrhneme na benchmarky, především toho nového SSDčka, a podíváme se i na výsledky toho virtuálně 8-jádrovýho Skylake procesoru v Cinebench R15.